večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Teď jsem si zaujal takový titulek na internetu. První den v práci a způsobil škodu za 250 milionů. A když jsem se na to díval, tak mě to zaujalo. To byl naštěstí v jihovýchodní Anglii nějaký mladý britský klempíř. Svářil nějaký plechy na střeše a zapálil historický zámek, z kterého nezbylo nic. A to je to mládí a dostal šanci, taky se to může přihodit. Teď už zbytek života je jasný, že to nebude tak jednoduchý, jak píšou Britové, je otázka, jestli dostane ještě příležitost. Ale já jsem si říkal, kdyby Britové učili na svých školách, jak u nás kdysi opravovali střechu Národního divadla, tak by se jim tohle nikdy nestalo. To je jenom proto, že Angličani stejně jako jiný velký země podceňují tyhle malé země, jako jsme my uprostřed Evropy. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Každý desátý Vídeňan je analfabet. Mě by zajímala tahle statistika v Praze. Vynálezce diskety vymyslel i sprej na potenci. A vidět, že má široký záběr. A muži chtějí sex na třetí schůzce, ženy až na páté. To je ale snadno řešitelný tím, že si dáte 2 až 3 schůzky denně. Tohle nebudu. V příštích generacích, prosím vás, bude nedostatek mužů. To je vážná zpráva, tak si nás užijte, dokud tu ještě jsme. A 105letý muž byl poprvé u lékaře. Ale prosím vás, proč? On snět nějaký zkažený okurky, jo? No. Tak, to by bylo všechno. A teďko, dámy a pánové, se podíváme ještě na poslední zpravodajství z Monte Vristu. Já dostávám takový exkluzivní zprávy z cesty Pavla Béma, protože my tam máme jednoho známého šerpu. Čili tady vidíte, v podstatě to znáte, no tak jeden z nich, já ho nechci prozrazovat, nám posílá ty zprávy. Tohle jsou kuci z magistrátu vesměs. O těch se ale nepíše. To auto je taky magistrátní. No, pak se to nějak zadřelo, to známe, že jo. Taková malá vzpomínka na Prahu. Naštěstí kuci z magistrátu vědí, co s tím. No, já jsem dokonce slyšel, že po tom, co nedovolili panu Bémovi, aby vstoupil do Číny, že je možný, že ho nepustí ani na Everest. Tohle vedoucí dopravy, myslím, z magistrátu zrovna. Vzali si žebřík, on ten Everest je vysoký, tak si sebou vzali žebřík. No, tohle, myslím, přímo Bém byl. Jo, to je on, to je on. Tady ho, to je jeho styl, to je nezaměnitelný. No. A prosím vás, teď dávejte pozor, jak to zhruba vypadá. To už je skoro na vrcholu, já to tam znám, já tam byl předloni, ale nikdo o tom nepsal. Jsem vylez nahoru a to. Čili tady oni si vytvářejí takový jakoby magistrát i na tom vršku. Tak to jsou, prosím vás, poslední zprávy, co máme z Monte Vristu. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Tomáš Hruda. Pan Tomáš Hruda, donedávna ředitel Czech Investu. Generální. Generální, to je nějaký rozdíl v tom? Docela velký, máme hodně ředitelů. Má hodně ředitelů Czech Invest? No, měli jsme takhle. Měli jste. Ale já jsem o vás hodně četl, to bylo zajímavý. Toho byly plný noviny, proto taky asi dramaturgii jste zaujal, takže vás pozvali a to jsem rád. Protože oni o vás psali, jak jste dobrý a že vás stejně vyhodili. Jako všechny ty kritiky byly víceméně, nebo všechny ty hodnocení byly v tom smyslu, že jste dobrý, ale že vás stejně vyhodili. Co si o tom myslíte? No, tak vy asi jste se sebou spokojený, ne? Jako... Tak aktuálně dobrý, jinak musím říct, dobrá otázka. Co? Ne, díky, vy mi to takhle hodnotit. Jste zvyklý na toho generálního, čili já bych vám chtěl říct, já jsem nikdy nebyl vaším zaměstnancem. A nebudu ani tady teda. A že jich nebylo málo. A že jich nebylo málo. A některý... Pardon, jenom tak ještě cvičně, vám je kolik let, prosím vás? Ne, 30 pryč. Jste si nemohl vzpomenout ani, jo? Ale... 30 pryč. No tak. Takže můžeme? Můžeme, jo. No já nevím, já myslím, že každý má právo vybrat si kolektiv lidí, který má rád, kterým věří, takže z tohle pohledu si myslím, že to je v pořádku a v té mý funkci se s tím prostě počítá. No ale proč všichni psali, jak jste dobrý? No tak já nevím, tak výsledky, které jsme měli, byly fakt dobrý. No tak proč vás teda vyhodili? No třeba protože chtěli mít ve vedení lidi, kterým důvěřuje, to je v pořádku. A proč vám nevěřili? To já nevím. No ne, ale tak ono s váma odešlo spousta lidí z toho vedení, jsem koukal, že jo? No docela dost. Kolik? No z vedení všichni.
To je dost. To je docela dost. To je i na naše poměry dost. Čili vedení komplet šlo, jo? Vedení šlo komplet, no. A vy jste tam byli sami takovýhle mladý? Průměr je něco po 30, no, takže... To tak ono jste tímhle lezli na nervy, možná, ne? Možná trošku. A vy jste spadali pod Římana, pod ministerstvo, jako... On vás podvolal, minister průmyslu? Přesně tak, přesně tak, generální ředitel Čekovic. To mu je dost už, no, tak tomu už je nerudnej třeba, že jo? To si nemyslím, ne? Myslím, ale tak, funguje. Počkejte, na druhou stranu jsem zase čet, ale že se tam dělala nějaká analýza a podle té analýzy vy jste prý dobře nevyhodnocovali ty projekty nebo něco takového. Čili zase, aby jsme tady jenom nesladili, tak řekněte pravdu, jak to bylo. No, vyhodnocovali jsme projekty. Já myslím, že dobře. Jako investiční projekty, že jo? Všechny. To je právě všechny. To krásné na Czech Investu, že děláme jak investiční projekty. Neděláte, to jste dělal. Aha. No, Czech Invest. Czech Invest ještě pořád dělal, já jsem to dělal ani předtím. Jak ty investiční, tak ty z těch strukturálních fondů. A já si myslím, že jsme to dělali dobře. A ta studie, o které se tak často mluvilo, tak ta řešila jeden malý aspekt. A je docela složité, já myslím, že asi není vhodný fórum tady, ale pouze malej, to znamená ty závěry z toho. To je velmi dobrý fórum. Tak jestli máme 10 minut, můžeme jít do detailu, ale... To ne, to o tom rozhodnu zase já tady. No právě. Vás bude nejdřív třeba trošku zrychtovat tady, ale... Vidíte, neřív, jako, že to... No, ale vysvětlete stručně, co dělal Czech Invest teda. Tak, Czech Invest začal původně jako agentura, která měla lákat do České republiky zahraniční investice. Ano. A to děláme pořád. To na tom se nic nezměnilo. Jak děláme? Tam nejste už, ne? Jako Czech Invest. Cože? Jako Czech Invest. Jako Czech Invest. Nikoliv jako Hrude, ale jako Czech Invest. Jako Czech Invest, že to tak. Dělá, ale vy tam nejste v Czech Investu. No, já jsem ještě stále zaměstnanec z toho času dovolené, ale principiálně za to už jako... No dobře, čili Czech Invest pořád láká investory, to je na to taky založená přesně agentura. Tak. A kromě toho od roku 2004 podporujeme podnikání, což velice jednoduše řečeno znamená peníze ze strukturálních fondů pro české firmy. Strukturální fondy jsou peníze z Evropské unie. Přesně tak, to znamená to, co vezmou německému daňovému poplatníku, odevzdají českému. Ale nádherný. To je moc hezký. No ale on ten argument ministra je ten, že vy vlastně jste ty projekty tak trošku, nebo ty peníze špatně umisťovali, on že má jinou představu o tom umisťování, on taky, jestli víte, tak on řekl, že vlastně to, že tady dneska máme těžký průmysl, takže to je v podstatě jakoby vzpomínka na minulý století, čili on to asi vnímá jinak. To už se dostáváme trošku dál, jako to už je filozofická otázka k té činnosti. No a tam se klidně můžeme dostat, my se tam můžeme dostat, kam chceme. Jasně. Ne, já si myslím, že to je v pořádku, ale vždycky to, co Czech Invest mohl dělat, vždycky záviselo na tom, jaký byly podmínky. Čili pokud parlament rozhodl, že zákon o investičních pobídkách vypadá nějakým způsobem, no tak jsme tak mohli fungovat. No ne, ale řekněte mi, co vy si myslíte třeba o tomhle, o této tezi. Já si myslím za prvý Česká republika tradičně je průmyslová země. Ano. Za druhý si myslím, že ta struktura projektů je výrazně lepší, než byla. Dneska opravdu ty projekty, které přicházejí, jsou daleko technologicky náročnější, než to, co bylo. Ano. O tom není žádný osporu. Když si pamatujeme tady jenom v Praze, kolik je tady firm, které tady mají svoje centra, výzkumný, službový, to prostě ještě před 5 lety vůbec nebylo. Hmm. Tohle nevzniklo samo o sobě. Praha dneska je na mapě Evropy jako jedno z nejatraktivnějších míst z tohle pohledu. To se týká už i Brna, Ostravy, Plzně a tak dál. Čili vůbec není pravda, že to je jenom o průmyslu. Uh-huh. Druhá věc je, to, že máme relativně velký podíl průmyslu na HDP, je prostě tím, že to rostlo. To bylo úspěšný. A já se odmítám omlouvat za to, že to, co jsme dělali dobře. Jestli... To se neomlouvejte. Nikdy. No ne, jestli by se třeba neměl zamyslet nad tím, že by se mohlo pomoct tomu zbytku, aby dohnal ten průmysl, aby to procentuálně vyšlo. Že? No a řekněte mi ještě, kolik byste třeba hodin denně pracoval tam? Já nevím, 14 průměrně třeba. 14. Takže od kolika třeba? Od 7 do X. Do X. Tak bylo potřeba, no. A v Y jste si šel lehnout. Tak nějak, ano. No a co vaše soukromí? No, soukromí trpělo. No ne, to musí je hrozný, ne? Tak v takovémhle ideálním věku. To jasně. Není dobrý, jako být pořád v práci. No, to není dobrý a právě proto teď první věc, kterou dělám, když nejsem v práci, je, že jdu na dovolenou. A s kým jdete? S přítelkyní, samozřejmě. A tam taky dělala? No, ano. No pak když byste se mohli seznámit, jo? Je to pravda, no. Čím ona byla vaše podřízená? Ne, nikdy jsme nebyli ve vztahu podřízení, nadřízený až do doby, než jsem se stal generálním ředitelem, tomu se tomu nedalo vyhnout. No proto mě z toho já tajně tady kalkuluju, že musela být vaše podřízená, jste byl generální ředitel. No, tak jako nedělejte tyhle kličky, dokud jsem nebyl ředitel, tak nebyla. Byla vaše podřízená? Ano. Jo. A dělala v nějakém oddělení? Ona v zahraničí. Zahraničí. A šikovná, že jo? Velmi. A ona taky odešla teďko? Asi odejde. Asi odejde. A že byste pracovali spolu třeba případně? Všechno je možné. A kolik za tu dobu, co jste tam byl, vy teda vlastně jste sem přitáhli těch investic, dalo by se říct, odhadem?
Když si to pak odečtem, by se třeba jako ředitel bude to trochu vytahovat. Check Invest má asi, je to asi 540 miliard korun doposud. A co jsem tam byl já, to bylo rok a půl necelej, tak to bude 180. 180 miliard? No a nebude pro vás teď problém pracovat v nějakých číslech, které budou pořád nižší? No vůbec ne, vůbec ne. No, právě to není o těch číslech, to je o ten princip. Vždycky to, ta práce je velice podobná. Jako... A ještě mi řekněte, s kým byl největší problém ho sem dotáhnout. Kdo se hodně cukal, ale nakonec jsme ho sem dorvali. Ježiš, to bych hrozně nerad, protože bych mohl dělat, zaprvé bych mohl dělat reklamu a ne nezbytně no, pozitivní. Tak řekněte to, ale řekněte mi, jak to probíhá, když nechce a stejně z toho sem docukali. Tak já bych to obrátil do té pozitivní roviny. Měli jsme firmu japonskou. Počkejte, jak je pozitivní rovina? Že jsem chtěl a vy z toho jsem nechtěl pustit? Ne, že, že si rozmýšleli asi 5 let, jestli půjdu do České republiky. Ano. A když už jsem šli, tak už má dneska 3. fabriku tady. Během ale 5 let si to rozmýšleli. 5 let si to rozmýšleli a když do toho praštili, tak už má dneska 3. Tak už mají 3. No a za těch 5 let vy jste pořád na ně doráželi trošku jako. Jasně? Jo. A jak se to třeba dělalo? Jste řekl, dobrý den, Check Invest, co? Jako... No, jsou různý metody přes takzvaný multiplikátory, nebo zvete na různý akce. Počkejte, multiplikátory je co? To může být kdokoliv, já nevím, to může být třeba nějaká obchodní komora, no, konzultanti a tak dále, prostě kdokoliv, kdo má kontakt s těma lidma, kteří o tom rozhodují. Jo, že řeknete, ťukněte mu, jestli náhodou. Přesně tak, jenom se snažíte zjistit, kdo v té firmě o tom rozhoduje. Ne, nezbytně to musí být šéf, kde je šéf toho projektu a to pak vezmete na pivo, když se podaří. A takhle až, jo, takhle. Čili jste třeba často takhle posedával s někým? Často docela, ano. Jo. A to vy jste jako jedli a povídali si a to a pak jste to do něj udeřil nějak? No, občas něco pustit podle toho, co to bylo za nátoru, no. Co to bylo za nátoru? Čistou nadspaně jídlem nejdřív, ne? Různě, no. Jo. A měl jste to třeba rozdělený, třeba Němci dát hodně zelí a pak... No, je pravda, že ten přístup je potřeba rozdělovat, no. Že, no to je jasný, no, Italové třeba to nejedí vůbec. No ne, ale měl jste to takhle, a byl jste třeba s někým to šlo líp, s někým hůř? Rozhodně. Jo. Určitě. Určitě, a s kým určitě to šlo jako hůř třeba? Nevím, tak třeba s Američany to bylo taky trošku těžší, ty jsou hodně na ty peníze, tam po těch řečech to moc není, ale třeba Japonci, ty jsou fajn v tom, že opravdu, když získají důvěru k tomu státu, respektive té organizaci, tak pak to funguje. A to bych vždycky hodně s vážnou hudbou s nima jednal. Tomu je pravda, že jejich znalost české klasiky je dost lepší než u Čechů, to je japonské. No, no, tím bych, čili to by asi nebyla blbost, kdybych začal tím, že bych pustil nějakou hudbu, ale udělal bych, ještě že to ne. Taky prožívám ještě při tom jednání. Já myslím, že když začnete se Smetanou, nemůžete narazit. Nemůžu narazit. A takový problematický teda byli Američani, že hlídají ty prachy, jo? Ne vždycky, já ho nechci paušalizovat, byli skvělí. Ne, já vím, no a tak myslím takový vaše zkušenosti. A druhá věc je takovej, kdo jsem vletěl úplně jak bambula. Mám přece na tohle nemůžu říct žádný jméno. Že? No nemyslí jméno, tak to popiš, řekněte, jeden byl. No. No, měli jsme jeden krásný projekt, který spěchal a díky tomu, že jsme měli připravenou zónu, tak prostě skončili v Česku. Jak se jim to dneska líbí, to bych nehodnotil, ale prostě jsou tady. Jsou tady a zůstanou. Scháněj vás. Ne, mě, ale... Chodě a říkaj, byste hruda, please. Je pravda, že občas se ozvou, no. Občas se ozvou. Vy jste nás sem dotáhli, tak si něco udělejte. Aha, ale spěchali a vy jste měli zónu, to myslíte takovou tu průmyslovou zónu? Přesně tak. Přesně tak. A to vy říkáte hodně často, to přesně. No. S tím budete muset něco dělat. Ale prostě chvíli má jak mašina. Přesně tak. Ale když je připravená ta zóna, to je to, aby oni tam mohli začít stavět tu fabriku a aby fungovaly všechny ty. A to jste taky zařizovali vy ještě, aby byly připravené zóny? My jsme taky administrovali vlastně program, který měl tohle umět, protože dřív historicky, když se podíváme, jak to fungovalo, tak třeba v Maďarsku, první polovina 90. let, tam tohle bylo, tam přišel investor, řekl, chci tohle, on řekl, výborně, tam je to připravený, do půl roku stavíte. Přišli do Česka a tady řekl, nevím, když budete hodnej, starosta vás bude mít rád, změníme územní plán, vykoupíme za 2 roky jako na koně a pobídky někde. Čili z tohle pohledu si myslím, že bylo potřeba něco udělat, to se udělalo a potom jako zázrak najednou začali chodit. Tomáš Ruda! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adéla Polertová. Adéla Polertová, baletka. Prima balerína budete, ne? No, uvidíme. Zatím jsem solistka Národního divadla. Solistka Národního divadla, možná budete přeřazená mezi ty prima baleríny, ne? Vysvětlete mi, já jsem to kdysi viděl na skale na programu, tam bylo prima balerýny, pak bylo ultra prima balerýny a ještě tam pak bylo něco.
Tak já myslím, že asi každé divadlo to má trošičku jinak a asi největší hierarchii tvoří třeba Pařížská opera. Hmm. Tam mají asi sedm postupů nahoru a úplně nejvýše Étoile, což je hvězda Pařížské opery. To je hvězda. Tak to je něco. No. No ale jak ona tam tak dlouho vydrží, taková hvězda? Měsíc, dva. Ne, to už potom ten titul je na doživotí. Jo, to je na doživotí. To je na doživotí. Čili oni pak večer přinesou na představení. A ona se ukloní, naházejí kytky a si ji odnesou. Není to krásné. Ne, to je krásné. No. Étoile jste říkala? Étoile. No, to je krásný. No ale vy jste tancovala v Hamburku, že jo, nebo kde? Přesně tak, v Hamburku. Kolik let? Kdo se smává? No, to jsem ráda. To je hezké. No, ale kolik let v Hamburku? 9 let jsem tam byla. 9 let. Já jsem odešla hnedka po konzervatoři. Ale u předního choreografa, že jo? Ano, u předního choreografa Johna Neumayera, což je docela světová jednička, bych řekla, mezi choreografy. A on je jako takový divný, že se od něj nesmí jako odejít třeba na chvíli a vrátit. Od něj prý, když odejdete, tak je jako tak po všem. To je pravda, to on nedělá. A to je jako já v tomhle. Absolutně miluje svoje lidi, svoji kompany, ale jakmile odejdete, tak zavře dveře a konečná. Že byste třeba řekla na rok a pak se vrátí? Ne, tak to nefunguje. Nefunguje. Ne, tam to tak nefunguje. Třeba konkrétně v dánském královském baletu to samozřejmě tak funguje, že si můžete odjet třeba na 2 roky a zase se vrátit. V dánském královském to jo, jasně. Pak to, když tam budu trsat u Dánu. Není problém. Že můžu na rok domů a pak řeknu, už jsem zpátky a jedeme. Ale mimo jiné, vy se jmenujete Polertová, vy jste příbuzná tady s naším... Lukášem Polerte? Ano, jo? Ano. A jak jste příbuzný? Lukáš je můj bratranec. Vy je bratranec? No, my jsme takováhle jedna velká rodina. A taky rodina. Vás nučili do sportu? Taky. Asi zhruba tak, rodový, je to velmi rodový. A do kano je do kajaku nebo něčeho tak, taky? Samozřejmě, no, to mě posadili asi tak ve 3-4 letech, já jsem zahučila úplně celá, zjistili, že to asi neklapne a... Takže mě dali na gymnastiku, moderní, abych vlastně se věnovala sportu, protože v naší rodině nevěnovat se sportu, to jako opravdu nejde. To je skoro zločin, jo? To je skoro zločin, bych řekla, to u nás bylo obráceně. To, jak chodíte po těch špičkách, to mě vždycky fascinuje. Vy tam máte něco v té botě, ne? To není tak náročný, ta bota je celá vystužená, takže vlastně ani tu podlahu necítíte. Jo. No, to jako vlastně jste kousíček třeba na A jak dlouho se to trénuje, abych mohl takhle jako v tom díl vydržet? To je velmi individuální. No tak v průměru, za jak dlouho, tak odhadem. Tak vemte si, že třeba konzervatoř trvá 8 let. Tak no přece 8 let nebudu trénovat tohleto. No, já myslím, že to se jako někdo to trénuje celý život a stejně to nenatrénuje, to je marné. Jak to? No, to prostě... To jsou baletky, co dané nohu hampne na celou? Jako při představení, jo? Cupita, au! I mně se to někdy stává. I vám se to stane? A jako co, on křupne palec tam nebo? Ne, člověk jako třeba někdy tak jako zakopne, no. No tak zakopne, to se stane, když jenom důl, ale... Povrch, no. Jo, tak, že tam je nějaká nerovnost. No. Ale to musí tlačit, nebo přece po tom představení to musí bolet ty nohy. No tak samozřejmě, že ty nohy bolej. Je to výrobní nástroj můj, tak jako... No a kde je takový protivnej balet, kde je hodně špiček těhle těch? No tak to je to samozřejmě, to jsou balety, klasické balety, jako třeba Labutí jezero, nebo Sedmá šípková růženka. Tam bych, ale tam jde vždycky takhle. To musím říct, že ty nohy, jako to jsou potom po představení docela jako zrasovaný. No. A třeba takový ty pro vás a tohle je to taky těžký? To asi ne. Co? Já to dělám od malička, to dělám od 5 let, takový provazy. Jo. No, tak to asi. Když máte volno, jak si dáte provaz? No. No ne, to je bolí, já jsem ho zkoušel párkrát a to je hrozný. Tak... A to teda nemohu úplně dorazit, jako, ale... Teda mohl, ale za takovou cenu, že... No, to... Si říkal, abych nedotančil celý život, že... Jistě. A tam přece, že jo, v tom baletu tam je hodně mužů, kteří zase rádi tancují, ale oni umějí pro vás taky, že jo? Všichni umějí pro vás. A jak to dělá jako? No, tahají nohy od malička. Tahají nohy? No, normálně vytáhnou nohu a... Já vytáhnu, to popisuje tak, rukavici vytáhne nohu. Jak ji vytáhne? Tak to jsou samozřejmě ustálený cviky, stretching a tak dále, protahovat si svaly, všechny možný. To si musím tohle naprotahovat, abych pak mohl udělat jako pro vás, jo? Jistě. Ale stejně od chlapa není takový pravý. Myslíte? No takový šišatej vždycky. No. No mi to takový přijde. Ale vy prý jste odešla z toho Hamburku, protože jste se poznala s někým, že jo? Ano, ano, poznala jsem se. Čili ono to vlastně bylo v rámci takového vašeho osobního rozhodnutí, jo? I osobní rozhodnutí, vlastně k tomu byly takový 3 osobní rozhodnutí, nejen teda vztah s přítelem, který na dálku asi nebyl úplně ideální. Aha, on byl tady, abyste byla tam. Hmm. No, to je blbost. To je blbý, no.
A samozřejmě rodina, mě se stýskalo už po 9 letech, už po to asi nebylo jako nic moc. No a pak jsem ještě si tak jako vysnila na stará kolena studium na vysoké škole, takže jsem na stará si... kolena říkáte? No víceméně, no. Tak... Jo, na stará baletní kolena. Ano. No ne, ale tak počkejte, jak je to dneska? Já vím, že dřív baletáci chodili do penze ve 40. Zhruba tak, no. Zhruba tak. No, je to tak pořád? Ano, ne. Bohužel. Nám... Se to protáhlo, jo? Neprotáhlo se to, no, protáhlo se to, protože nám penze vzali. Jo, čili do penze jdete a nedostanete ji akorát. No, víceméně, no. Tak to je potom samozřejmě problém. Jako, tak okolo... A vy jste začala studovat co? Já jsem začala studovat taneční vědu na Akademii muzických umění v Praze. Aha, takže byste byla jako kritičkou případně, nebo jako odborní. Uvidíme, co se z toho vyrobí. No a tak jak to je, když chce být třeba první solistkou u nás? Já si myslím, že to asi tak moc nezáleží na mě, že to záleží na panu šéfovi, jak... A on jmenuje tu první? Ano, on jmenuje tu první s panem generálním ředitelem. A jako jak se to dělá? Přijdou a řeknou, dneska jmenujeme prima balerínu? Víceméně. Jo, no, řeknou, když... je to Jaruna. Jo? Tak já si myslím, že za člověka musí být jako určitá linka, určitá já práce, vím, samozřejmě. No linka, práce, no. No je to jako ty misky různě, a teď přijdou oni dva a řeknou, my vám dneska řekneme, kdo bude první solistkou baletu Národního divadla. Vy se tak nervózně vrtíte. Tak to samozřejmě oni neříkají přede všemi. Oni se ne, to, ne, oni to rozhodnou. Takže řeknou, Jarunko, zastav se. A ona vyběhne a řekne, mám to. Jo, tak to a je. A oni to pak jako vyvěsej nebo oznámí? No pak se o tom mluví v divadle, tak jak no se vždycky jasný. Mluví v jak divadle, jak se mohla stát taková kurvárna zase, že? Ale hloubalec. Taková prasárna, všichni víme proč, jo, byli loni a dovolený a letos už je prima balerína. Ale hloubalec, to ne, tak ne. Ne, to tam ne. Není, ne. Čili to je jako, tam je to jako v klášteře, jo? Čili opravdu jenom schopnosti, tak já půjdu tančit s vámi. Jste vítán. Jo. No. Ne, tak jak to, a pak se to vyvěsí? Víceméně. A to je taky jako na furt už? To je taky na furt, na pořád. Už bude vždycky prima balerino. No, já doufám. Nebo aspoň si to tak myslím. Že to tak je? A ono, prosím vás, jak se orientujete třeba v té otočce? Počítáte si to? No, člověk se kouká pořád do jednoho bodu. No. A vlastně se točí a hlavu nechává. Já točím hlavu taky. To ale chyba. Tím se ale strašně zatočíte. No, protože já to nemůžu nikdy spočítat. No, tak to je právě to. Já pak i blinkám malinko. To já si dovolit nemůžu. No, můžete, ale to blbý, že? Je to... A třeba doma taky si to uděláte? Jako musíte s přítelem? No. Ne, tak to ne. On opravdu není baletně nadán. No to nemusí být. On si jednou doma zkusil italský fuete a co lampa italské fuete. To fuete. Vymrštíte nohu a musím říct, že to se mi stalo jednou mimo volně, no. Odnesla to doma lampa, takže jako nebylo to zase tak šťastné. No ne, on přece nemusí nic stačit, když stojí a to většinou ta baletka všechno udělá sama se si vším. Ona se tak po něm úplně proplete a tak a na konci ještě udělá něco jako... No ale bylo... to je vzájemná souhra. No tak on vám podá ruku na konci třeba nebo nic. Byste mohla vstát, že jo, nebo tak. Nebo abyste se společně uklonili, ale... No. No já si myslel, jestli třeba právě nemáte taky zájem, aby on se to trošku učil, nebo tak. Myslíte přítel? No. Ne, to ne. On opravdu holduje úplně jinému umění. A čemu on holduje? Přítel je japanolog. On je japanolog? Ano. To je ale krásný. No, nádherný. Čili vy jste baletka, on je japanolog. Ano, my jsme dva umělci. A říkal vám něco třeba o japonském baletu? O japonském baletu přímo ne, ale... A čili on vám může přeložit třeba nějaký japonský film? Ano, to může. Ale ještě to nedělal, jak jsem říkal. Ještě to nedělal. No, to je strašně zajímavý obor, že jo? Jo, samozřejmě, já to strašně... A jak jste ho našla, prosím, těch japanologů tady je strašně málo, ne? To je pravda, i když on říká, že jich je tady jako mraky, jo? To říká já, on. Říká on. Já to nevím. Asi utahanej, ne? No, to asi... Asi, těch není moc. No ale jak jste ho našla, jako... Velmi náhodou. Jak jste se poznal? Přišel na party a tak... Byl sympatický a až pak jste zjistila, že... Byl sympatický, poklonil se, řekl japonskou básničku a já jsem říkala, to je výborný, to doma ještě nemáme. On řekl japonskou básničku. No. Co šílí, jak... No, jako to... A vy umíte taky něco japonsky? No tu japonskou básničku. Tuhle tu? No. Tu balící, jo? No tu balící, no. A můžete mě říct teda? Chtěl byste jí říct. No. Je to od Matsua Basho. Aha. To...
To je od Masu a Pašo. To je moje. To se schutí poslech. Macu a Pašo. Mě se na chvíli úplně vypařil z hlavy. To jsem rád, že jste mi ho připomněl. Co on dělá, Macu, nevíte? No si píše. Brouzdá poezii. Starý sbírky to je? Haiku. To je... Haiku, měl. Čili to je z haiku. Jo, to je... Počáteční tvorba, takže to není začátek úplně... Začátek byl nejlepší, no, Maci. Já pozdního Bašu už pak nemám rád. Ne. No, taky nemusím, taky nemusím. Taky ne. Mm. První ty začátky Macuovi byly nejlepší. A tohle, která teda z haiku je to a... A to je o starém rybníku. O starém rybníku. Mm. Tak já teda spustím. Tak spuste. Frujka, kávat to Tomikovu, mizunou to. To je celé. To je všechno. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marek Brázda alias Lucie Bílá. Že můj žál se každej rozbrečí, že jsem osamělý strom, je nesmysl, jak hrom. Nemám proč a vzát sem žít, ty kam chceš, když máš. Jak pískovec, láska je divná věc. Nejsem z těch, co pláčou, když jim smutek poručí. Z těch, co oknem skáčou, když tě nemají v náručí. Buď klidný, kdo z nás je větší vydrač. Z nás je tu chladnokrevný hráč. Neříkám, že můj žál je největší, že se každej rozbrečí, že jsem osamělý strom, je nesmysl. Činí slepý hluší, co se nebojí. Buď klidný, kdo co má a kdo co musí, to je mé hvězda. Zbavěcům se změny hlusí, já mám taky strach. Buď klidný, buď klidný. Těšíš se? Ano. Jo, a ta ruka, co mi dáš? Nemáš nic? Ahoj. Já dobrý. Lucie, Marek, ahoj. Můžu to se posadit? Jsem se chtěl zeptat, tak mám s váma mluvit jako s Markem nebo jako s Lucí? Já bych se držel toho Marka. Když dáš víc, daj Lucie, když dáš méně, daj Marek. Když dám víc, tak? Tak Marek. Tak Marek. Ne, tak Lucie. No tak dáme míň a budu říkat Marek. Ale, tak Marku, jak ty jsi na to přišel, že bys dělal Lucie Bílou? Počkej, líbím se ti. To je těžká otázka. Ale lehká odpověď, ne? Těžká otázka. No ale jak jsi na to přišel, Marku? Jak jsem na to přišel?
No a jak jsi na to přišel, ty, že budeš dělat takovouhle show? Já jsem na to nepřišel. Já taky ne. Dobře, čili to tak vzniklo, jako že jsi si řekl, že jsi podobnej Lucce? Ne. Ne? My jsme si jenom dávali půl litr do pusy a ona ho nevytáhla a já jo. Takže od té doby ji dělám. Jste si dávali půl litr do pusy? Jo, ale ne s ní, s někým jiným. Já jsem si říkal právě. Jo. A to může tě to napadlo. A jak často si takhle dáváš půl litr do pusy? No a no, já pivo nepiju, já piju teda broskovou a ta se do půl litru nedává. A jak často si dáváš půl litr do pusy? Nedáváš. Já pivo nepiju. Jo, a že máš velký pupek? Nemá. Nemá, nevadí. Hele, tebe nezajímá, co já tady mám? Ne. Ne? Ale tady máš třeba nějaké šminky. Já jsem si říkal, tam budou šminky, proto jsem se na to neptal. Malování, ale mám tady i bagetu, nemáš hlad? Nemám, nemám. Já jsem si říkala, že mám žízeň, dáš mi trošku napít? Na konci až. Ne. To je součást honoráře. Tak je, povídej. No, nepovídej, já se je budu jenom ptát. Jo. A já mám odpovídat, jo? Ty budeš, no tak bylo by dobrý, jo takhle, ty budeš ale roztomilý, jo? Jo, já jsem roztomilá, dívej, jaké mám hezky silonky. A ty botičky, viď? Takový tvoje žena nemá. To naštěstí ne. Tak. Nevadí. A teďko, Marku, prosím tě, mě řekni. Já jsem někde čet, že ty vlastně jsi adoptivní syn. Já jsem adoptivní syn a mě můj tátínek dostal na Vánoce pod stromeček. To koukáš, viď? To koukám. No. A jak to? Jako maminka ti dala jako dárek? Teda adoptivní maminka? Počkej, tam tohle. Jo, maminka mi dala jako dárek pod stromeček. Pod stromeček. Až to mi vidět akorát nos. Mm-hmm. Takže si myslím, že my dva toho máme dost společného, viď? Jenom něco, ale máme. Jo. No a jak jsi přišel? Počkej, jak jenom něco? Třeba nos. Jo. Třeba nos. Ale jinak já jsem hezčí. Jo. No já jsem si taky něco přinesl ukázat. Já si myslím, že my dva jsme si podobný, ale já jsem o 30 let mladší. OK, jo. Tak to jsem já jako chlap. Jako chlap. A to je dárek pro tebe a můžeš si mi dát třeba na záchod a říkat, jaká jsem byl krásný. A je to dobrý, ne? Výborný. Jo, já čekám, až všechno řekneš, a pak bych se zeptal. Ale už jsi řekl všechno? Ne. A ještě jsem tě přinesla, nebo přinesla. Tak děkuju, to je moc. Tak tady to ukážem. Takhle vypadá Marek jako chlap. Jo. To znamená, když jsi tak nenalíčený. Jo, tak jsem ti podobný. Ale o 30 let mladší. Nebo kolik ti je? To je jedno. Jo, to neřeším. To není tak důležitý. No, tak povídej. Ne, tak já jsem se chtěl zeptat. Jo, tak povídej. Už po třetí, jak jsi přišel na to, že budeš dělat Lucii Bílou? No, Lucii Bílou jsem vlastně začala dělat, když mi bylo 15. Tak koukáš, viď? Moc ne. Ne? Já jsem dost otrlej, víš? Jo. Ale jak je to dlouho, co ti bylo 15? No, je to 7 let. 7 let. Takže kolik mi je? To je jedno. Nevíš. Ale počkej. A ty se tím jako živíš? Jo, je to moje práce. Je to tvoje práce? A baví mě to, protože hrozně mám takový krásný pocit z toho, že když ty lidi se smějí a mají krásný pocit z toho, že před něma někdo stojí a ne sedí, tak je to hezčí. No to je, ale tak to je tvoje práce. Jo. Stalo se to tvým zaměstnáním? Jo. Ale jak mám živnosťák. Máš na to živnosťák? Tam máš napsáno, že děláš Bílou? Ne. Ne, jsem umělec. Jseš umělec? Jo. No to já o tom nepochybuji, ale co to máš napsáno? No, že jsem umělec. No ale rozumíš, umělec, oni tam nepíšou, píšou herec, ne, baletka. Ne. To je baletka, ano. Ale to dobrá, víc. Ale já jsem umělec. Ne, ale jak ty jsi na to připravil? Prosím tě. Jak ty se na to připravuješ, na ty své vystoupení, jako ty písničky? To si doma naskoušíš takhle a pak teda vyrazíš. Ne, mám praxi. Praxi? No jasně. Kde? A tak přijdem, že jsem dělala Krejčovou. Jsi dělal? Dělala jsem Krejčovou. A ty jsi dělal Krejčovou? Ne, to je jediný, co jsem nedělal, ale ty jsi učil Krejčovou? Ne, učil jsem se Krejčovou, já jsem studoval sociálně právní školu sociálně a měla právě. Jsem to zaměřený na etnické skupiny a na minority, takže si pomůžu, když budeš chtít. To jsi strašně hodný. Já vím, a ty taky. Ne, ale počkej, teďko vážně, ty jsi studoval tuhle školu. Já čekám, no jasně. Myslím si, že jako člověk s takovýhle povolání musí studovat. To je dobrý, že jo? Člověk s takovýmhle povoláním nemůže studovat takovouhle školu? Co jsi studoval ty? A to je jedno, co jsem já studoval, mě to jenom zajímá, kdyby náhodou si třeba nemohl dělat. Tak ale počkej, tak teďka máme spolu nějaký rozhovor. No. A tak ty se mě furt ptáš, tak bych se tě taky mohla zeptat, jak jsi studoval to víš, tentokrát se budu ptát já. Až budeme u tebe v pořadu, tak se zase budeš ptát ty. Já už mám pořad. Už máš pořad? Ale tebe bych se tě nepozvala. To seš chytrej. A kde ho máš ten pořad? Nejsem chytrej. A kde máš ten pořad? Ten pořad mám v kavárně. Zatím doma, viď? Ne. Tak kde? Ty jsi
metry, tak jde. To já chytám od tebe, víš? Jo, to chytáš ode mě. Já skončím jako úplná koketa na konci toho. No, tak počkej. Jsem strašně chytlavej. Tak si to vyměníme, tak ty budeš bílá a já budu Kraus. A kdybych tady měl hodně takovéhle hostů, tak mě to oddělá. Ne, počkej, tak to zkusíme. Ty budeš bílá a já budu Kraus. Nebudeme nic zkoušet. Jo, počkej, mám pro tebe dárek ještě druhý. Tak dárek to já, to já přijímám kdykoliv. Počkáš, ještě jestli budeš hodný, tak ti ho dám. Ne, tak ale to mi hodnej. Tak... Už budeme, Marku, končit, tak dárky rychle. Už končíme, jo. Kecáš. Nekecáš. Nekecáš. Tak jo, já jsem ti něco přinesla. Hele, to je pro tebe, jo. No, a ty můžeš nádherný. Třeba... Počkej, ale ta paruka hořela. Ne, ale počkej, to... ale v tom si zpíval Lucku dřív, vy? Jo, anebo je vyprana. Já jsem se chtěl zeptat. Jo, ne, nebo... Abych nechyt něco takovýho potom. Ne, to se neboj. Jo. Yeah. No vidíš. Yeah. Marek Brázda! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na stanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Dobrý večer, dámy a pánové. Teď jsem si zaujal takový titulek na internetu. První den v práci a způsobil škodu za 250 milionů. A když jsem se na to díval, tak mě to zaujalo. To byl naštěstí v jihovýchodní Anglii nějaký mladý britský klempíř. Svářil nějaký plechy na střeše a zapálil historický zámek, z kterého nezbylo nic. A to je to mládí a dostal šanci, taky se to může přihodit teď už zbytek života. Je jasný, že to nebude tak jednoduchý, jak píšou Britové, je otázka, jestli dostane ještě příležitost. Ale já jsem si říkal, kdyby Britové učili na svých školách, jak u nás kdysi opravovali střechu Národního divadla, tak by se jim tohle nikdy nestalo. To je jenom proto, že Angličani stejně jako jiný velký země podceňují tyhle malý země, jako jsme my uprostřed Evropy. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Každý desátý Vídeňan je analfabet. Mě by zajímala tahle statistika v Praze. Vynálezce diskety vymyslel i spray na potenci. A vidět, že má široký záběr. A muži chtějí sex na třetí schůzce, ženy až na páté. To je ale snadno řešitelný tím, že si dáte 2 až 3 schůzky denně. Tohle nebudu. V příštích generacích, prosím vás, bude nedostatek mužů. To je vážná zpráva, tak si nás užijte, dokud tu ještě jsme. A 105letý muž byl poprvé u lékaře. Ale prosím vás, proč? On snět nějaký zkažený okurky, jo? No. Tak, to by bylo všechno. A teďko, dámy a pánové, se podíváme ještě na poslední zpravodajství z Monte Vristu. Já dostávám takový exkluzivní zprávy z cesty Pavla Béma, protože my tam máme jednoho známého šerpu. Čili tady vidíte, v podstatě to znáte, no tak jeden z nich, já ho nechci prozrazovat, nám posílá ty zprávy. Tohle jsou kuci z magistrátu vesměs. O těch se ale nepíše. To auto je taky magistrátní. No, pak se to nějak zadřelo, to známe, že jo? Taková malá vzpomínka na Prahu. Naštěstí kluci z magistrátu vědí, co s tím. No, já jsem dokonce slyšel, že po tom, co nedovolili panu Bémovi, aby vstoupil do Číny, že je možný, že ho nepustí ani na Everest.
Tohle vedoucí dopravy, myslím, z magistrátu zrovna. Vzali si žebřík, on to nejbližší vysoký, tak si sebou vzali žebřík. No, tohle myslím přímo B byl. Jo, to je on, to je on. Tady ho, to je jeho styl, to je nezaměnitelný. No. A prosím vás, teď dávejte pozor, jak to zhruba vypadá. To už je skoro na vrcholu, já to tam znám, já tam byl předloni, ale nikdo o tom nepsal. Jsem vylez nahoru a to. Čili tady oni si vytvářejí takový jakoby magistrát i na tom vršku. Tak to jsou prosím vás poslední zprávy, co máme z Montivristu. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Tomáš Hruda. Pan Tomáš Hruda, donedávna ředitel Czech Investu. Generální. Generální, to je nějaký rozdíl v tom? Docela velký, mám jo. Hodně ředitelů. Má hodně ředitelů Czech Investu? No, měli jsme tohle. Měli jste. Ale já jsem o vás hodně četl, to bylo zajímavý. Toho byly plný noviny, proto taky asi dramaturgii jste zaujal, takže vás pozvali a to jsem rád. Protože oni o vás psali, jak jste dobrý a že vás stejně vyhodili. Jako všechny ty kritiky byly víceméně, nebo všechny ty hodnocení byly v tom smyslu, že jste dobrý, ale že vás stejně vyhodili. Co si o tom myslíte? No, tak to vy asi jste se sebou spokojený, ne? Jako... Tak aktuálně dobrý, a jinak musím říct dobrá otázka. Co? Ne, díky, vy tak budete hodnotit. Jste zvyklý na toho generálního, čili já bych vám chtěl říct, já jsem nikdy nebyl vaším zaměstnancem. A nebudu ani tady teda. A že jich nebylo málo. A že jich nebylo málo. A pardon, jenom tak ještě cvičně, vám je kolik let, prosím vás? Mně 30 pryč. Jste si nemohl vzpomenout ani, jo? Málo. 30 pryč. No tak. Takže můžeme? Můžeme, jo. No já nevím, já myslím, že každý má právo vybrat si kolektiv lidí, který má rád, kterým věří, takže z tohle pohledu si myslím, že to je v pořádku a v té mý funkci se s tím prostě počítá. No ale proč všichni psali, jak jste dobrý? No tak já nevím, tak výsledky, které jsme měli, byly fakt dobrý. No tak proč vás teda vyhodili? No třeba protože chtěli mít ve vedení lidi, kterým důvěřuje, to je v pořádku. A proč vám nevěřili? To já nevím. No ne, ale tak ono s váma odešlo spousta lidí z toho vedení, jsem koukal, že jo? No docela dost. Kolik? No z vedení všichni. To je dost. To je docela dost. To je i na naše poměry dost. Čili vedení komplet šlo, jo? Vedení šlo komplet, no. A vy jste tam byli sami takovýhle mladý? Průměr je něco po 30, no, takže... To tak ono jste tím lezli na nervy, možná, ne? Možná trošku. A vy jste spadali pod Římana, pod ministerstvo, jako... On vás podvolal, minister průmyslu? Přesně tak, přesně tak. Generální ředitel Czech Investu je... To je dost už, no, tak to on už je nerudnej třeba, že jo? To si nemyslím, ne? Takhle, ale tak, počkejte, na druhou stranu jsem zase četl, ale že se tam dělala nějaká analýza a podle té analýzy vy jste prý dobře nevyhodnocovali ty projekty nebo něco takového. Čili zase, abychom tady jenom nesladili, tak řekněte pravdu, jak to bylo. No, vyhodnocovali jsme projekty, já myslím, že dobře. Jako investiční projekty, že jo? Všechny, to je právě všechny. To krásné na Czech Investu, že děláme jak investiční projekty. Neděláte, to jste dělal. Aha. No, Czech Invest. Czech Invest ještě pořád dělal, já jsem to dělal ani předtím. Jak ty investiční, tak ty z těch strukturálních fondů a já si myslím, že jsme to dělali dobře. A ta studie, o které se tak často mluvilo, tak ta řešila jeden malý aspekt. A je docela složité, já myslím, že asi není vhodný fórum tady, ale pouze malej, to znamená ty závěry z toho. To je velmi dobrý fórum. Tak jestli máme 10 minut, můžeme jít do detailu, ale... To ne, to o tom rozhodu zase já tady. No právě. Vás bude nejdřív třeba trošku zrychtovat tady, ale... Vidíte, neřív, jako, že to... No, ale vysvětlete stručně, co dělal Czech Invest teda. Tak, Czech Invest začal původně jako agentura, která měla lákat do České republiky zahraniční investice. Ano. A to děláme pořád. To, na tom se nic nezměnilo. Jak děláme? Tam nejste už, ne? Jako Czech Invest. Cože? Jako Czech Invest. Jako Czech Invest. Nikoliv jako Hruda, ale jako Czech Invest. Jako Czech Invest, že to dělá, ale vy tam nejste v Czech Investu. No, já jsem ještě stále zaměstnanec z toho času nedovolené, ale principiálně za to tam už jako no dobře, čili Czech Invest pořád láká investory, to je na to taky založená přesně agentura. Tak. A kromě toho od roku 2004 podporujeme podnikání, což velice jednoduše řečeno znamená peníze strukturálních fondů pro české firmy. Strukturální fondy jsou peníze z Evropské unie. Přesně tak, to znamená to, co vezmou německému daňovému poplatníku, odevzdají českému. To ale nádherný. To je moc hezký. No ale on ten argument ministra je ten, že vy vlastně jste ty projekty tak trošku, nebo ty peníze špatně umisťovali, on, že má jinou představu o tom umisťování, on taky, jestli víte, tak on řekl, že vlastně to, že tady dneska máme těžký průmysl, takže to je v podstatě jakoby vzpomínka na minulý století, čili on to asi vnímá jinak. To už se dostáváme trošku dál, jako to už je filozofická otázka k té činnosti. No a tam se klidně můžeme dostat, my se tady můžeme dostat kam chceme. Jasně.
Ne, já si myslím, že to je v pořádku, ale vždycky to, co Čechymes mohl dělat, vždycky záviselo na tom, jaké byly podmínky. Čili pokud parlament rozhodl, že zákon o investičních pobídkách vypadá nějakým způsobem, no tak jsme tak mohli fungovat. No ne, ale řekněte mi, co vy si myslíte třeba o tomhle, o týhletý tezi. Já si myslím za prvý Česká republika tradičně je průmyslová země. Ano. Za druhý si myslím, že ta struktura projektů je výrazně lepší, než byla. Dneska opravdu ty projekty, které přicházejí, jsou daleko technologicky náročnější, než to, co bylo. Ano. O tom není žádného sporu. Když si pamatuju tady jenom v Praze, kolik je tady firm, které tady mají svoje centra, výzkumný, službový, to prostě ještě před 5 lety vůbec nebylo. Hmm. Tohle nevzniklo samo o sobě. Praha dneska je na mapě Evropy jako jedno z nejatraktivnějších míst z tohle pohledu. To se týká už i Brna, Ostravy, Plzně a tak dál. Čili vůbec není pravda, že to je jenom o průmyslu. Druhá věc je, to, že máme relativně velký podíl průmyslu na HDP, je prostě tím, že to rostlo. To bylo úspěšný. A já se odmítám omlouvat za to, že to, co jsme dělali dobře. To se nemomlouvejte. Nikdy. No ne, jestli by se třeba neměl zamyslet nad tím, že by se mohlo pomoct tomu zbytku, aby dohnal ten průmysl, aby to procentuálně vyšlo. Že? No a řekněte mi ještě, kolik byste třeba hodin denně pracoval tam? Já nevím, 14 průměrně třeba. 14. Takže od kolika třeba? Od 7 do X. Do X. Tak bylo potřeba, no. A v Y jste si šel lehnout. Tak nějak, ano. No a co vaše soukromí? No, soukromí trpělo. No ne, to musí je hrozný, ne? Tak v takovémhle ideálním věku. To Jasně. Není dobrý, jako být pořád v práci. No, to není dobrý, a právě proto teď první věc, kterou dělám, když nejsem v práci, je, že jdu na dovolenou. A s kým jedete? S přítelkyní, samozřejmě. A tam taky dělala? No, ano. No pak když byste se mohli seznámit, jo? Je to pravda, no. Čím ona byla vaše podřízená? Ne, nikdy jsme nebyli ve vztahu podřízení nadřízený až do doby, než jsem se stal generálním ředitelem, tam se tomu nedalo vyhnout. No proto mě z toho já tajně tady kalkuluju, že musela být vaše podřízená, když jste byl generální ředitel. No, tak jako nedělejte tyhle kličky, dokud jsem nebyl ředitel, tak nebyla. Byla vaše podřízená? Ano. Jo. A dělala v nějakém oddělení? Ona zahraničí. Zahraničí. A šikovná, že jo? Velmi. A ona taky odešla teďko? Asi odejde. A že byste pracovali spolu třeba případně? Všechno je možný. A kolik za tu dobu, co jste tam byl vy, teda vlastně jste sem přitáhli těch investic, dalo by se říct, odhadem? Když si to pak odečtete, byste třeba jako ředitel budete trochu vytahovat. Czech Invest má asi, je to asi 540 miliard korun do posud. A co jsem tam byl já, to bylo rok a půl necelej, tak to bude 180. 180 miliard? No a nebude pro vás teď problém pracovat v nějakých číslech, které budou pořád nižší? No vůbec ne. No, právě to není o těch číslech, to je o ten princip. Ne. Vždycky to, ta práce je velice podobná. Jako. A ještě mi řekněte, s kým byl největší problém ho sem dotáhnout. Kdo se hodně cukal, ale nakonec jsme ho sem dorvali. Ježiš, to bych hrozně nerad, protože zaprvé bych mohl udělat reklamu a ne nezbytně pozitivní. Tak neříkejte to, ale řekněte mi, jak to probíhá, když nechce a stejně z toho sem docukali. Tak já bych to obrátil do té pozitivní roviny. Měli jsme firmu japonskou. Počkejte, jak je pozitivní rovina? Že jsem chtěl a vy z toho jsem nechtěl pustit? Ne, že si rozmýšleli asi 5 let, jestli půjdu do České republiky. Ano. A když už jsem šli, tak už má dneska třetí fabriku tady. Ale 5 let si to rozmýšleli. 5 let si to rozmýšleli a když do toho praštili, tak už má dneska třetí. Tak už mají třetí. No a za těch 5 let vy jste pořád na ně doráželi trošku jako. Jasně? Jo. A jak se to třeba dělalo? Jste řekl, dobrý den, Czech Invest, co? Jako. No, jsou různý metody přes takzvaný multiplikátory, nebo zvete na různý akce. Počkejte, multiplikátory je co? To může být kdokoliv, já nevím, to může být třeba nějaká obchodní komora, no, konzultanti a tak dále, prostě kdokoliv, kdo má kontakt s těmi lidmi, kteří o tom rozhodují. Jo, že řeknete, ťukněte mu, jestli náhodou. Přesně tak, jenom se snažíte zjistit, kdo v té firmě o tom rozhoduje. Ne, nezbytně to musí být šéf, kdo je šéf toho projektu a to pak vezmete na pivo, když se podaří. A takhle až, jo, takhle. Čili jste třeba často takhle posedával s někým? Často docela, ano. Jo. A to vy jste jako jedli a povídali si a to a pak jste to do něj udeřil nějak? No, občas něco pustit podle toho, co to bylo za náturu, no. Co to bylo za náturu? Čistou nadspalně jídlem nejdřív, ne? Různě, no. Jo. A měl jste to třeba rozdělený, třeba Němci dát hodně zelí a pak. No je pravda, že ten přístup je potřeba rozdělovat, no. Že, no to je jasný, no, Italové třeba to nejedí vůbec. No ne, ale měl jste to takhle, a byl jste třeba s někým to šlo líp, s někým hůř? Rozhodně. Jo. Určitě. Určitě, a s kým určitě to šlo jako hůř třeba? Nevím, tak třeba s Američany to bylo taky trošku těžší, kde jsou hodně na ty peníze. Tam no, oni hlídají každý. O těch řečech to moc není, ale třeba Japonci, ty jsou fajn v tom, že opravdu, když získají důvěru k tomu státu, respektive té organizaci, tak pak to funguje. A to bych vždycky hodně s vážnou hudbou s nima jednal. Je pravda, že jejich znalost české klasiky je dost lepší, než
u Čechů to je japonské. No, no, tím bych čili to by asi nebyla blbost, kdybych začal tím, že bych pustil nějakou hudbu, a udělal bych, ještě že to ne. Taky prožívám ještě při tom jednání. Já myslím, že když začnete se Smetanou, nemůžete narazit. Nemůžu narazit. A takový problematický teda byli Američani, že hlídají ty prachy, jo? A ne vždycky, já ho nechci paušalizovat blízký. Ne, já vím, no a tak myslím takový vaše zkušenosti. A druhá věc je takovej, kdo jsem vletěl úplně jak bambula. Vám přece na tohle nemůžu říct žádný jméno. Že? No nemyslím jméno, tak to popiš, řekněte, jeden byl. No. No, měli jsme jeden krásný projekt, který spěchal a díky tomu, že jsme měli připravenou zónu, tak prostě skončili v Česku. Jak se jim to dneska líbí, to bych nehodnotil, ale prostě jsou tady. Jsou tady a zůstanou. Scháněj vás. Ne, ne, ne mě, ale... ale... Chodí a říkaj, byste hruda, please. je pravda, že občas se ozvou, no. Občas se ozvou. Vy jste nás sem dotáhli, tak si něco udělejte. Aha, ale spěchali a vy jste měli zónu, to myslíte, jakou tu průmyslovou zónu? Přesně tak. Přesně tak, ale to vy říkáte hodně často, to přesně. No. S tím budete muset něco dělat. Ale prostě chvíli má jak mašina. Přesně tak. Ale když je připravená ta zóna, to je to, aby oni tam mohli začít stavět tu fabriku a aby fungovaly všechny ty. A to jste taky zařizovali vy ještě, aby byly připravené zóny? My jsme taky administrovali vlastně program, který měl tohle umět, protože dřív historicky, když se podíváme, jak to fungovalo, tak třeba v Maďarsku, první polovina 90. let, tam tohle bylo, tam přišel investor, řekl, chci tohle, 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 on řekl, výborně, tam je to připravený, nevím, do půl roku stavíte. Přišli do Česka a tady řekl, nevím, když budete hodnej, starosta vás bude mít rád, změníme územní plán, vykoupíme za dva roky jako na koně a pobídky někde. Čili z tohle pohledu si myslím, že bylo potřeba něco udělat, to se udělalo a potom jako zázrak najednou začali chodit. Tomáš Ruda! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adéla Polertová. Adéla Polertová, baletka. Prima balerína budete, ne? No, uvidíme. Zatím jsem solistka Národního divadla. Solistka Národního divadla, možná budete přeřazená mezi ty prima baleríny, ne? Vysvětlete mi to, jak to, já jsem to kdysi viděl na Skale na programu, tam bylo prima baleríny, pak bylo ultra prima baleríny a ještě tam pak bylo něco. Tak já myslím, že asi každé divadlo to má trošičku jinak a asi největší hierarchii tvoří třeba pařížská opera. Hmm. Tam mají asi sedm postupů nahoru a úplně nejvýše etoile, což je hvězda pařížské opery. To je hvězda. Tak to je něco. No. No ale jak ona tam tak dlouho vydrží, taková hvězda? Měsíc, dva. Ne, to už potom ten titul je na doživotí. Jo, to je na doživotí. To je na doživotí. Čili oni pak večer přinesou na představení. Ona se ukloní, naházejí kytky a si odnesou. Není to krásné. Ne, to je krásné. No. Etoile jste říkala? Etoile. Etoile, no, to je krásný. No, ale vy jste tancovala v Hamburku, že jo, nebo kde? Přesně tak, v Hamburku. Kolik let? Kdo se smává? No, to jsem ráda, to je hezké. No, ale kolik let v Hamburku? 9 let jsem tam byla. 9 let. Já jsem odešla hnedka po konzervatoři. Ale u předního choreografa, že jo? Ano, u předního choreografa Johna Neumayera, což je docela světová jednička, bych řekla, mezi choreografy. A on je jako takový divný, že se od něj nesmí jako odejít třeba na chvíli a vrátit. Od něj prý, když odejdete, tak je jako tak po všem. To je pravda, to on nedělá. A to je jako já v tomhle. Absolutně miluje svoje lidi, svoji kompany, ale jakmile odejdete, tak zavře dveře a konec. Konečná. Že byste třeba řekla na rok a pak se vrátí? Ne, tak to nefunguje. Nefunguje. Ne, tam to tak nefunguje. Třeba konkrétně v dánském královském baletu to samozřejmě tak funguje, že si můžete odjet třeba na dva roky a zase se vrátit. V dánském královském to jasně. Pak to, když tam utrsat u Dánu. Není problém. Že můžu na rok domů a pak řeknu, už jsem zpátky a jdeme. Ale mimo jiné, vy se jmenujete Polertová, vy jste příbuzná tady s naším... Lukášem Polerte? Ano, jo? Ano. A jak jste příbuzný? Lukáš je můj bratranec. Vy je bratranec? No, my jsme takováhle jedna velká a taky rodina. A taky vás nutili do sportu? Taky. Asi zhruba to je rodový, tak, je to velmi rodový. A do kano, do kajaku nebo něčeho, tak taky? Samozřejmě, no, to mě posadili asi tak ve 3-4 letech, já jsem zahučila úplně celá, zjistili, že to asi neklapne a... Tak vás nechali být, takže mě dali na gymnastiku, na gymnastiku moderní, abych vlastně se věnovala sportu, protože v naší rodině nevěnovat se sportu, to jako opravdu nejde. To je skoro zločin, jo? To je skoro zločin, tak to u nás bylo obráceně. To, jak chodíte po těch špičkách, to mě vždycky fascinuje.
Vy tam máte něco v té botě, ne? To není tak náročný, ta bota je celá vystužená, takže vlastně ani tu podlahu necítíte. Jo. No, to jako vlastně jste kousíček třeba na A jak dlouho se to trénuje, abych mohl takhle jako v tom díl vydržet? To je velmi individuální. No tak v průměru, za jak dlouho, tak odhadem. Tak vemte si, že třeba konzervatoř trvá 8 let. Tak asi no přece 8 let nebudu trénovat tohleto. No, já myslím, že to se jako někdo to trénuje celý život a stejně to nenatrénuje, to je marné. Jak to? No, to prostě... To jsou baletky, co dané hamtne na celou? Jako při představení, jo? Cupita, au! I mně se to někdy stává. I vám se to stane? A jako co, on křupne palec tam nebo ne, člověk jako třeba někdy tak jako zakopne, no. No tak zakopne, to se stane, když jenom důl, ale... Povrch, no. Jo, tak, že tam je nějaká nerovnost. No. Ale to musí tlačit, nebo přece po tom představení to musí bolet ty nohy. No tak samozřejmě, že ty nohy bolej. Je to výrobní nástroj můj, tak jako... No a kde je takovej protivnej balet, kde je hodně špiček těletěch? No tak to samozřejmě, to jsou balety, klasické balety, jako třeba Labutí jezero, nebo Šípková růženka. Tam jde vždycky takhle. To musím říct, že ty nohy, jako to jsou potom po představení docela jako zrasovaný, no. A třeba takový ty pro vás, a tohle je to taky těžký? To asi ne. Co? Já to dělám od malička, to dělám od 5 let, takový provazy. Jo. No, tak to asi... Když máte volno, jak si dáte provaz? No. No ne, to je bolí, já jsem ho zkoušel párkrát a to je hrozný. A to teda nemohu úplně dorazit, jako, ale... Teda mohl, ale za takovou cenu, že... No, to... Si říká, abych nedotančil celý život, že... Jistě. A tam přece, že jo, v tom baletu tam je hodně mužů, kteří zase rádi tancují, ale oni umějí pro vás taky, že jo? Všichni umějí pro vás. A jak to dělá jako? No, tahají nohy od malička. Tahají nohy? No, normálně vytáhnou nohu a... Já vytáhnu, to popisujete jak rukavici, vytáhne nohu. Jak ji vytáhne? Tak to jsou samozřejmě ustálený cviky, stretching a tak dále, protahovat si svaly, všechny možné. To možný. Si musím tohle naprotahovat, abych pak mohl udělat jako pro vás, jo? Jistě. Ale stejně od chlapa není takový pravý. Myslíte? No takový šišatej vždycky. No. No mi to takový tři... Ale vy prý jste odešla z toho Hamburku, protože jste se poznala s někým, že jo? Ano, ano, poznala jsem se. Čili ono to vlastně bylo v rámci takového vašeho osobního rozhodnutí, jo? I osobní rozhodnutí, vlastně k tomu byly takový tři osobní rozhodnutí, nejen teda vztah s přítelem, který na dálku asi nebyl úplně ideální. Aha, on byl tady a vy jste byla tam. No, to byl post. To je blbý, no. A samozřejmě rodina mě se stýskalo už po 9 letech, už to asi nebylo jako nic moc. No a pak jsem ještě si tak jako vysnila na stará kolena studium na vysoké škole, takže jsem na stará si... kolena říkáte? No víceméně, no. Tak... Na stará baletní kolena. Ano. No ne, ale tak počkejte, jak je to dneska? Já vím, že dřív baletáci chodili do penze ve 40. Zhruba tak, no. Zhruba tak. No, je to tak, ano, ne. Bohužel nám... Se to protáhlo, jo? Neprotáhlo se to, no, protáhlo se to, protože nám penze vzali. Jo, čili do penze jdete a nedostanete ji akorát. No, víceméně, no. Tak to je potom samozřejmě problém. Jako, tak okolo... A vy jste začala studovat co? Já jsem začala studovat taneční vědu na Akademii muzických umění v Praze. Aha, takže byste byla jako kritičkou případně, nebo jako odborní. Uvidíme, co se z toho vyrobí. No a tak jak to je, když člověk chce být třeba první solistkou u nás? Já si myslím, že to asi tak moc nezáleží na mě, že to záleží na panu šéfovi, jak... A on jmenuje tu první? Ano, on jmenuje tu první s panem generálním ředitelem. A jako jak se to dělá? Přijdou a řeknou, dneska jmenujeme prima balerínu? Víceméně. Jo, no, řeknou, je to Jaruna. Jo? Tak já si myslím, že asi za člověka musí být jako určitá linka, určitá já práce, vám, samozřejmě. Linka, práce, no je to jako ty misky různě, a teď přijdou oni dva a řeknou, my vám dneska řekneme, kdo bude první solistkou baletu Národního divadla. Vy se tak nervózně vrtíte. Tak to samozřejmě oni neříkají přede všemi. Oni se ne, to, ne, oni to rozhodnou. Takže řeknou, Jarunko, zastav se. A ona vyběhne a řve, mám to. Jo, tak to a je. A oni to pak jako vyvěsí nebo oznámí? No pak se o tom mluví v divadle, tak jak no se vždycky jasný. Mluví v jak divadle, jak se mohla stát taková kurvárna zase, že? Ale hloubalec. Taková prasárna, všichni víme proč, jo, byli loni a dovolený a letos už je prima balerína. Ale hloubalec, to ne, tak ne. Ne, no, to tam ne. Není, ne. Čili to je jako, tam je to jako v klášteře, jo? Čili opravdu jenom schopnosti, tak já půjdu tančit s vámi. Jste vítán. Jo, ne, tak jak to, a pak se to vyvěsí. Víceméně. A to je taky jako na furt už? To je taky na furt, na pořád. Už bude vždycky prima balerínou.
No, já doufám. Nebo aspoň si to tak myslím. Že to tak je? Hmm. A ono, prosím vás, jak se orientujete třeba v té otočce? Počítáte si to? No, člověk se kouká pořád do jednoho bodu. No. A vlastně se točí, točí a hlavu nechává. Já točím hlavu taky. Ale chyba. Tím se ale strašně zatočíte. No, protože já to nemůžu nikdy spočítat. No, tak to je právě to. Já pak i blinkám malinko. To já si dovolit nemůžu. No, můžete, ale to blbý, že? Je to... A třeba doma taky si to uděláte? Jako myslíte s přítelem? No. Ne, tak to ne. On opravdu není baletně nadán. No to nemusí řekla... být. On si jednou doma zkusil italský fuete a co lampa italské fuete. To vymrštíte nohu a musím říct, to že to se mi stalo jednou mimo volně, no. Odnesla to doma lampa, takže jako nebylo to zase tak šťastné. No ne, on přece nemusí nic, stačí, když stojí a to většinou ta baletka všechno udělá sama, jsem si všim. Ona se tak po něm úplně proplete a tak a na konci ještě udělá něco jako... No ale bylo... to je vzájemná souhra. No tak on vám podá ruku na konci třeba nebo nic. Byste mohla vstát, že jo, nebo tak. Nebo abyste se společně uklonili, ale... No. Ne, já jsem si myslel, jestli třeba právě nemáte taky zájem, aby on se to trošku učil, nebo tak. Myslíte přítel? No. Ne, to ne. On opravdu holduje úplně jinému umění. A čemu on holduje? Přítel je japanolog. On je japanolog? Ano. To je ale krásný. No, nádherný. Čili vy jste baletka, on je japanolog. Ano, my jsme dva umělci. A říkal vám něco třeba o japonském baletu? O japonském baletu přímo ne, ale... A čili on vám může přeložit třeba nějaký japonský film? Ano, to může. Ale ještě to nedělal, jak jsem říkal. Ještě to nedělal. No, to je strašně zajímavý obor, že jo? Jo, samozřejmě, já to strašně... A jak jste ho našla, prosím, na těch japanologů tady je strašně málo, ne? To je pravda, i když on říká, že jich je tady jako mraky, jo? To říká on. Říká on. Já to asi utahanej, ne? No, to asi... Asi, není moc. No ale jak jste ho našla? Jako... Velmi náhodou. Jak jste se poznal? Přišel na party a tak... Byl sympatický a až pak jste zjistila, že... Byl sympatický, poklonil se, řekl japonskou básničku a já jsem říkala, to je výborný, to doma ještě nemáme. On řekl japonskou básničku. No. Co šílí? Jak... No, jako to... A vy umíte taky něco japonsky? No tu japonskou básničku. Tuhle tu? No, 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 no. Tu balící, jo? No, tu balící, no. A můžete mě říct teda? Chtěl byste jí říct. No. Je to od Matsua Basho. Aha! To je od Matsua Basho. To je moje. To se schutí poslech. Matsua Basho. Mě se na chvíli úplně vypařil z hlavy. To jsem rád, že jste mi ho připomněl. Co on dělá Matsua, nevíte? Asi píše. Brouzdá, starý sbírky to je? Haiku. To je... Haiku! Čili to je z haiku. Jo, to je počáteční tvorba, takže to není začátek, úplně... byl nejlepší, no, Matsu. Já pozdního Bašu už pak nemám rád. Ne, no, taky nemusím. Taky ne. První ty začátky Matsuovi byly nejlepší. A tohle, která teda z haiku je to a... A to je o starém rybníku. O starém rybníku. Tak já teda spustím. Tak spuste. Fruikea. Kawazuto Mikubu, Mizunoto. To je celé. To je všechno. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marek Brázda alias Lucie Bílá. Jak víš,
skončí. Z těch, co oknem skáčou, když tě nemají v náručí. Buď klidný, kdo z nás je větší vyděrač, kdo z nás je tu chladnokrevný hráč. Neříkám, že můj žál je největší, že se každý rozprčí, že jsem osamělý strom. Je nesmysl jak hrom. Neumím žít cizím mužem ve svém pokoji, ač to činí slepý hluší, co se nebojí. Ano. Jo, a ta ruka, co mi dáš? Nemáš nic? Ahoj. Já Lucie, Marek, ahoj. To jsem se chtěl zeptat, tak já mám s váma mluvit jako s Markem nebo jako s Lucí? Já bych se držel toho Marka. Když dáš víc, daj Lucie, když dáš méně, daj Marek. Když dám víc, jo, tak? Tak Marek. Tak Marek. Ne, tak Lucie. No tak dáme míň a budu říkat Marek. Mám mikrofon. Ale, tak Marku, jak ty jsi na to přišel, že bys dělal Lucie Bílou? Počkej, líbím se ti. To je těžká otázka. Ale lehká odpověď, ne? Těžká otázka. No ale jak jsi na to přišel, Marku, že jak bys dělal Lucii? Jak jsem na to přišel? No a jak na to přišel ty, že budeš dělat takovouhle show? Já jsem na to nepřišel. Já taky ne. Dobře, čili to tak vzniklo, jako že jsi si řekl, že jsi podobnej Lucce? Ne. Ne? My jsme si jenom dávali půl litr do pusy a ona ho nevytáhla a já jo. Takže od té doby ji dělám. Jste si dávali půl litr do pusy? Jo, ale ne s ní, s někým jiným. Já jsem si říkal, právě. Yeah. A, tím, že to a jak často si takhle dáváš půl litr do pusy? No, a, jo, no já pivo nepiju, já piju teda broskovou a ta se do půl litru nedává. No, a jak často si dáváš půl litr do pusy? Nedáváš. Já pivo nepiju. Jo, a že máš velký pupek? Nemám. Nemá, nevadí. Hele, tebe nezajímá, co já tady mám? Ne. Ne? Ale tady máš třeba nějaké šminky. Já jsem si říkal, tam budou šminky, proto jsem se na to neptal. Malování, ale mám tady i bagetu, nemáš hlad? Nemám, nemám. Já jsem si říkala, že mám žízeň, dáš mi trošku napít? Na konci až. Ne. To je součást honoráře. Tak jo, povídej. No, nepovídej, já se je budu jenom ptát. Jo. A já mám odpovídat, jo? Ty budeš, no tak bylo by dobrý, jo takhle, ty budeš ale roztomilý, jo? Jo, já jsem roztomilá, dívej, jaké mám hezky silonky. A ty botičky, viď? Takový tvoje žena nemá. To naštěstí ne. Tak. Nevadí. A teďko, Marku, prosím tě, mě řekni. Já jsem někde čet, že ty vlastně jsi adoptivní syn. Já jsem adoptivní syn a mě můj tátínek dostal na Vánoce pod stromeček. To koukáš, viď? To koukám. No. A jak to? Jako maminka ti dala jako dárek? Teda adoptivní jo. Maminka? Počkej, tam tohle. Jo, maminka mi dala jako dárek pod stromeček. Pod stromeček. Až to mi vidět akorát nos. Mm-hmm. Takže si myslím, že my dva toho máme do společného, viď? Jenom něco, ale máme. Jo. No a jak jsi přišel? Počkej, jak jenom něco? Třeba nos. Jo. Třeba nos. Ale no jinak já jsem hezčí. Jo. No já jsem ti tak něco přinesl ukázat. Já si myslím, že my dva jsme si podobní, ale já jsem o 30 let mladší. OK, jo. Tak to jsem já jako chlap. Jako chlap. A to je dárek pro tebe a můžeš si mi dát třeba na záchod a říkat, jaká jsem byl krásný. A je to dobrý, ne? Výborný. Jo, já čekám, až všechno řekneš a pak bych se zeptal. Ale musíš řekl všechno? Ne. A ještě jsem tě přinesla, nebo přinesla. Tak děkuju, a jak to je moc hezký. Tak tady jo, to ukážem, tak takhle to vypadá já. Marek jako chlap. Jo, to znamená, když jsi tak nenalíčený. Jo, tak jo. Jsem ti podobný. Ale o 30 let mladšiny. Nebo kolik ti je? To jedno. Jo, to neřeším. To není tak důležitý. No, tak povídej.
Ne, tak já jsem se chtěl zeptat. Jo, tak povídej. Už po třetí, jak jsi přišel na to, že budeš dělat Lucii Bílou? No, Lucii Bílou jsem vlastně začala dělat, když mi bylo 15. Tak koukáš, viď? Moc ne. Ne. Já jsem dost otrlej, víš? Jo. Ale jak je to dlouho, co ti bylo 15? No, je to 7 let. 7 let. Takže kolik mi je? To je jedno. Nevíš. Ale počkej. A ty se tím jako živíš? Jo, je to moje práce. Je to tvoje práce? A baví mě to, protože hrozně mám takový krásný pocit z toho, že když ty lidi se smějí, ano, a mají krásný pocit z toho, že před něma někdo stojí, oji, a nesedí, tak je to hezčí. No to je, ale tak jo, to je tvoje práce. Jo. Stalo se to tvým zaměstnáním? Jo. Ale jak jsi... Mám živnosťák. Máš na to živnosťák? Tam máš napsáno, že děláš Bílou. Ne. Nesem umělec. Jseš umělec? Jo. No to já o tom nepochybuji, ale co to máš napsáno? No, že jsem umělec. No ale rozumíš, umělec, oni tam nepíšou, píšou herec, ne, baletka. Ne, ne, to je baletka, ano, moc dobrá, ale výborná. Já jsem umělec. Ne, ale jak no, ty jsi na to připravuješ? Ale, prosím tě. Prosím tě. Jak ty se na to připravuješ, na ty své vystoupení, jako ty písničky? To si doma naskoušíš takhle a pak teda vyrazíš. Já mám praxi. Praxi? No jasně. Kde? A tak přijde, že jsem dělala Krejčovou. Jsi dělal? Dělala jsem Krejčovou. A ty jsi dělal Krejčovou? Ne, to je jediný, ne, co jsem nedělal, ale ty jsi učil Krejčovou? Ne, učil jsem se Krejčovou, já jsem studoval sociálně právní školu sociálně a měla právě jsem to zaměřený na etnické skupiny a na minority, takže si pomůžu, když budeš štít. To jsi strašně hodný. Já vím, a ty taky. Ne, ale počkej, teďko vážně, ty jsi studoval tuhle školu. Já čekám, no jasně. Jo. Myslíš si, že jako člověk myslím, s takovýhle že... povolání musí studovat? To je dobrý, že jo? Člověk s takovýmhle povoláním nemůže studovat takovouhle školu? Co jsi studoval ty? Řekni. A to jedno, co jsem já studoval, mě to jenom zajímá, kdyby náhodou si třeba nemohl dělat. Tak ale počkej, tak teďka máme spolu nějaký rozhovor. No. A tak ty se mě furt ptáš, tak bych se tě taky mohla zeptat, já, co jsi studoval to víš, ty. Tentokrát se budu ptát já. Až okay, budeme u tebe v pořadu, tak se vás budeš ptát ty. Já už mám pořad. Už máš pořad? Ale tebe bych se tě nepozvala. To seš chytrej. A kde ho máš ten pořad? Nejsem chytrej. A kde máš ten pořad? Ten pořad mám v kavárně. Zatím doma, viď? Ne. Tak kde? Ty jsi frej. Tak kde? To já chytám od tebe, víš? Jo, to chytáš ode mě. Já skončím jako úplná koketa na konci toho. No, tak počkej. Jsem strašně chytlavý. Tak si to vyměníme, tak ty budeš Bílá a já budu Kraus. A kdybych tady měl hodně takovéhle hostů, tak mě to oddělá. Ne, počkej, tak to zkusíme. Ty budeš Bílá a já budu Kraus. Nebudeme nic zkoušet. Jo, počkej, mám pro tebe dárek ještě druhý. Tak jsi... dárek to já přijímám kdykoliv. Počkáš, ještě jestli budeš hodný, tak ti ho dám. Ne, tak ale to mi hodnej. Tak... Už budeme, Marku, končit, tak dárky rychle. Už končíme, jo. Kecáš. Nekecáš. Kecáš. Nekecáš. Tak jo, já jsem ti něco přinesla. Hele, to je pro tebe, jo. No, a ty můžeš nádherný. Počkej, ale ta paruka hořela. Ne, ale počkej, ale v tom si zpíval Lucku dřív, vi? Jo, anebo je vyprana. Já jsem se chtěl zeptat. Jo, ne, a tak nechyt něco takovýho potom. Ne, to se neboj. Jo. Yeah. No vidíš. Marek Brázda. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na stanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.